Celé 25 tisícové sídliště Černý most leží na konci linky B a jeho dopravní obslužnost těží právě z docházkové vzdálenosti k metru. To doplňuje pár autobusových linek, které jsou zase na opačné straně, prodlouženy do 15 tisícové čtvrti Horní Počernice. V noci ovšem metro nejezdí a navíc je poloha nejbližší tramvaje tak nešťastná, že končí těsně před začátkem sídliště. Takže jsou obyvatelé Černého mostu a Horních Počernic odkázáni na noční autobusovou linku 912. Tedy ačkoliv natáčíme ve dne, jádrem dnešního problému je noční doprava. 912 končila ještě nedávno zde, na tramvajové konečné Lehovec. Poměrně ideální místo na noční přestup. Po výstupu z tramvaje přejdeme trochu trávníku a hned stojíme u autobusu. Funguje to i v případě, že přestupujeme poprvé, protože jediný autobus široko daleko je vidět už z přijíždějící tramvaje. Takže nezabloudíme. Funguje to i z opačného pohledu, tedy řidič autobusu celou dobu vidí na přestupující cestující a nehrozí, že by jim ujel. Přestup v opačném směru do centra je ještě jednodušší. Doslova pár metrů od autobusu k tramvaji žádné přecházení, nenapadá mě, co by se zde dalo zkazit. Ale někomu se to zkazit podařilo, když v září 2018 přesměroval noční autobusovou linku 912 z Lehovce na Hloubětín. Pojďme si tady probrat, jaké změny tento krok přinesl. Za dříve předposlední zastávkou Hejtmanská dnes autobus odbočuje doleva na sídliště Lehovec. Tato pětitisícová oblast doteď žádnou noční autobusovou obsluhu neměla. Ale měla dvě noční tramvajové linky, vzdálené asi 400 metrů, které jdou přímo do centra. Na rozdíl od nového autobusu, kde stejně musíme za dvě zastávky na ty samé tramvaje přestoupit. Výměnou za toto dopravní zlepšení získají všichni cestující z Černého mostu a Horních Počernic lehce delší cestu přes neudřevanou hrbolatou silnici s příčnými Prahy pro autobus jako dělanou. Když přihlédneme ke skutečnosti, že okolní podobně velké čtvrti Hutě, Své Pravice nebo dokonce Štěrboholy nemají žádnou autobusovou ani tramvajovou noční obsluhu, připadá mi přínos tohoto opatření na sídlišti Lehovec přinejmenším sporný. Ale asi bych to neřešil, kdyby tu nebyl ještě jeden větší problém. Tím je nový přestupní bod na Hloubětíně, kam byla přesměrována noční 912. Jedná se o relativně moderní stanici, kde byl kladen důraz na rychlý přístup podchodem z metra na ostatní dopravní prostředky. Tramová trať vede uprostřed čtyřpruhové silnice a je tudíž od silnice oddělená bytelným zábradlím. Autobusová zastávka je u druhého výstupu z podchodu na kraji silnice. Opačná výstupní autobusová zastávka je kvůli obratu autobusu na Kolmé ulici kousek vedle. Funkci přestupu z metra na povrchovou dopravu tedy Hloubětín plní skvěle. Ale dokážete si představit, jak to bude fungovat v noci z tramvaje na autobus? I kdybyste nedokázali, rád vám to popíšu. Tramvaj přijíždí na zastávku Hloubětín a současně se blíží nebo už stojí na druhém nástupišti autobus. Vystupující cestující si všímá autobusu a neví, kdy mu to ujede, takže rychle přeskakuje zábradlí a autobus dobíhá. Riziko srážky s autem na dvouproudé silnici je vysoké, zvlášť když je noc a tudíž často alkohol. Zvládáte sledovat? Pokračujeme. Slušnější cestující vidí, že autobus zábradlí nepřeskakuje, ale obejde jej kolem podchodu. Snížené riziko srážky s autem tak vyvažuje riziko přejetí tramvají. A poslední možností, kterou využívá menšina cestujících, je ten podchod. Pak je přestup zcela bezpečný, jenže nastává riziko, že autobus ujede. A těžko se můžeme na řidiče zlobit, že si nevšiml člověka v podchodu. Následuje tedy konfliktní situace a snížená důvěra cestujícího v systém noční MHD. V opačném směru není situace tak vážná, protože tramvaj většinou nestojí v zastávce a tak člověk nemá tak na spěch. Každopádně ostatní nebezpečí, tedy přejetí autem a tramvají nebo ujetí spoje, zůstávají. K tomu všemu přištěme další drobné nevýhody. Například to, že původní přestup Lehovec je konečná, což je snazší pro orientaci nového cestujícího a hlavně spícího cestujícího. Nezapomeňme, že se bavíme o noční dopravě. Když jsem si tohoto problému v září všiml, obrátil jsem se na ROPID se stejnými argumenty, které jsem vám právě představil. A taktéž s otázkou, proč ke změně vůbec došlo. Odpověděli mi, že s mými argumenty nesouhlasí a že je to na požadavek městské části. Kontaktoval jsem tedy městskou část, která odvětila, že o ničem neví. Nakonec se zjistilo, že to bylo na požadavek jediného obyvatele sídliště Lehovec. Před vydáním videa jsem nový noční přestup několikrát projel a také jsem mluvil s řidičem 912. Vše mi potvrdilo, že skutečně většina lidí na Hloubětíně silnici přebíhá a využití zastávky sídliště Lehovec je pár lidí za noc. Navíc jsem se v září těsně po změně projel i na opuštěnou nástupní zastávku Lehovec. A světe div se, čekali tu dva cestující, kteří o změně vůbec netušili. A kdybych je osobně neupozornil, asi by tu hodinu marně čekali a pak šli domů pěšky.
Zkrátka jsem přesvědčený, že přesunutí noční 912 z Lehovce na Hloubětín sebou nese výrazně víc nevýhod, než bylo původně zamýšleno. Za cenu nepatrného zlepšení dopravy pro pár cestujících ze sídliště Lehovec jsme zkomplikovali cestu mnoha lidem z Černého mostu a Horních Počernic. Jízda je delší a méně pohodlná a nový přestup je nebezpečný a nespolehlivý, což jde přímo proti trendům moderní hromadné dopravy. Byl bych rád, kdyby takové změny v budoucnu nenastávaly a dokonce si dokážu představit, že by byla tato změna zrušena a 912 přesunuta zpět na Lehovec. Ovšem, s dostatečným informováním městské části a cestujících na zastávkách.